Krásný den, děvčata. Tak, jak jsem avizovala, začínáme nový projekt. Projekt se jmenuje Jak na to. Možná bychom mohli pojmenovat Mám na to, protože každá žena na to má, jenom to v sobě musí objevit a jak se říká, vystoupit ze své komfortní zóny. Ale jsem přesvědčena, že každá žena na to má a je fajn, že vlastně nemusíte někomu nic nutit ani mít žádný prodejní schopnosti. My se tady budeme učit, jak mluvit o produktech, jenom vlastně na základě toho, co vy sami používáte v té své koupelně a co vy vlastně děláte. Takže není potřeba z toho bát a začínáme hned prvním měsícem a prvním produktem. Já jsem vlastně sdílela ve skupince top 10 produktů a čím teda jiným začít než top 1, a to je náš odličovač očního okolí. Věřím tomu, že všechny odličovač máte doma, všechny ho milujete jako já, všechny si už nedokážete bez tohohle odličovače žít. Tak proč bychom to neřekli i našemu okolí, našim kamarádkám, sousedkám, maminkám našich spolužáků, od našich dětí, nebo kamarádů od našich dětí. Svěřte se jenom s tím, co vám to dělá. Nemusíte ho hned jako prodávat, ale zaměřte se na to, s čím vlastně vy jste spokojení s tím odličovačem. Já třeba teď mám novou sousedku, když jsme se dostali na Mary Kay a vlastně na pleť, tak jsem taky začala jsem s tím odličovačem, protože každá žena se líčí, nebo každá žena ne, ale třeba 90% žen se líčí, aspoň tu řasenku, že si dají. Nemusí nosit make-up, nemusí nosit stíny, nemusí nosit rtěnky, ale minimálně tu řasenku si dají. Jo? A pokud ta péče není úplně jako tak, jak by měla být, tak to oční okolí hrozně trpí. A ten odličovač, to je takový zázrak v této naší flaštičce. Takže já jsem z toho té sousedce říkala, hele, máme takový skvělý odličovač, vyjmenovala jsem jí všechny ty výhody, co to má, který si ještě dneska řekneme, ale říkala jsem, pojď si ho vyzkoušet. Dám ti ho vyzkoušet na 2-3 dny a dej mi aspoň zpětnou vazbu. Na ten oproti tomu, co máš doma, co používáš. Vyjmenovala jsem jí vlastně to, že je dvoufázový, neobsahuje olej, což je největší výhoda. Obsahuje silikon a ten silikon se vlastně z toho očního okolí nebo z té pleti se odpařuje. Ten vlastně se neusazuje, to oční okolí se nám nezanáší jako tím olejem, ale odpaří se a vlastně ty složky, které pečují o to oční okolí, tak tam zůstanou. Takže je výborný i pro citlivé oči, pokud někdo už má to oční okolí trošičku jako v horším stavu, tak i ten odličovač mu sedí. Je pro nositelky kontaktních čoček, já občas taky kontaktní čočky nosím. Vyzkoušela jsem několikrát se s ním odličovat. Neštípe, nepálí, vůbec tomu oku nějak to jakoby nesvědí, nedělá tam nějakou neplechu. Takže třeba některé ženy nosí kontaktní čočky jakoby na měsíční bázi, takže se s ním můžou krásně odličovat. Odličí voděodolnou řasenku, což je další výhoda. Ty oči nemusíte dřít. Ženy třeba nechtějí nosit voděodolnou řasenku, protože pak tu řasenku nemůžou ničím dostat domů. Tím odličovačem ji dolů dostanou. Další skvělá věc. Tohle není jenom odličovač, který vám odličí to oční okolí, ale zároveň vám o to oční okolí pečuje. Takže i když nalíčený nejste, jakože nemáte řasenku, tak vy byste se tím tamponkem to oko měli aspoň jakoby setřít od těch nečistot. Protože zase zároveň pečuje nám to, co je to vitamin E, takže nám pečuje zase o ty jemné linky, o ty vrásky a celkově o to oční okolí. Jo? Protože vlastně čištění na pleť používáme jenom na pleť, vůbec se nehodí na oční okolí, ale tenhle ten odličovač. Jo? Tak vlastně vyživuje i řasy a pokud si třeba barvíte anebo vykreslujete obočí, tak i tím obočím se to prostě přejet, protože tam vlastně ta výživa. Tak a je vlastně i testovaný od oftalmologů. Takže za mě fakt má to prvenství top 1 už několik let. A myslím si, že když dáte vyzkoušet kamarádkám, tak vám neřeknou, že by jim nevyhovoval. Stojí 650 Kč, to vy víte, ale zároveň, kdo se líčí jen tak jakoby střídmě, jakože si dá řasenku, dá si linku, tak vydrží 8 až 9 měsíců. To mám oskoušený, zaručený. Pokud se daná dáma líčí třeba ještě stíny,
nebo má jakoby výraznější to líčení, nebo si i potřebuje odlíčit rtěnku, tak je tam třeba těch 6-7 měsíců. Ale jinak je to fakt taková bezjedná flaštička. Určitě nezapomenout protřepat a co je důležitý, vzít si ten vatový tamponek. Já teda doporučuji oba dva, na každé oko jeden a namočit si ho. Určitě na toto nesmíte zapomenout jí říct, aby si ten vatový tamponek namočila a pořádně vyždímala, aby z toho nekapala voda. Aby se jí zase ta voda nedostala do těch očí. Takže namočit, pořádně vyždímat a potom stačí takový 2 až 3 kapky toho odličovače. Přiložit na to oko, nechat působit, napočítat do 10 a jemně odlíčit to oční okolí. Nádherně se odličuje i ta voděodolná řasenka. Zase to máme s děvčatama vyzkoušený. Od zhora až dolů. Takhle krásně odlíčit. A určitě víte, nahoru od zhora dolů a zvenku dovnitř. Jo, takhle to nevytahujeme, protože bychom si vytahovali ty vrásky, které nechceme. Takže od zhora dolů a hezky takhle. A na druhé oko druhý tamponek, protože kdybyste třeba měli nějaký začínající zánět v oku nebo něco podobného, aby se si to nepřenášeli. Jo, a fakt odličovač strašně dlouho vydrží. Takže doporučuji, vyzkoušejte si to takhle jakoby sesumírovat, tyhle ty informace, dejte ho vyzkoušet 5 kamarádkám. Dejte ho vyzkoušet 5 kamarádkám a můžete jim to navrhnout s tím, že chcete vidět zpětnou vazbu. Že máte teď nový odličovač, jste z něj úplně nadšená, řekněte jí, co vám sedí. Neříkejte to, co sedí mně nebo někomu jinému, ale řekněte, proč vy jste s ním spokojený, co vám dělá dobře, proč jste si vybrali zrovna tenhle ten odličovač a proč už ho nedáte z ruky. A řekněte, že potřebujete zpětnou vazbu. Co si o něm myslí oni. A jako podpora tohoto nového projektu ode mě budete mít to, že pokud tenhle ten odličovač prodáte nějaké vaší zákaznici, tak ode mě ona jako dárek má řasenku dle vlastního výběru. Takže v podstatě zaplatí 650 korun, to zaplatí vlastně vám a já jí zdarma pošlu řasenku dle jejího výběru. Mám tady zrovna tu, ta teď taková moje nejoblíbenější, ale může si vybrat jakoukoliv, nebo ji doporučím já, protože s tou řasenkou z Ameriky zase nemůžete sáhnout vedle. Jo, je to taková sázka na jistotu. Po případě, kdyby chtěla voděodolnou. Tak, rovnou jsem vám to i spočítala. Pokud byste prodali svým kamarádkám a svým blízkému okolí 5 těch odličovačů, počítám, že byste měli slevu 35%, ale samozřejmě, když si do toho přidáte i další nějaké vaše produkty a dostanete se na 40% slevu, tak tam ten zisk bude ještě větší. A nejde o to ani mít třeba zisk, ale s tím, že vy vlastně můžete mít svoje produkty zadarmo. Takže vlastně vaší kosmetikou nebudete zase zatěžovat rodinný rozpočet, protože vy si na ně vyděláte. Takže i to je skvělý posun, že vlastně manžel, partner, přítel uvidí plnou koupelnu těch produktů, ale vy víte, že jste se na ně vydělala a z rodinného rozpočtu se si nevzala ani korunu. Takže pokud byste prodala 5 těch odličovačů s 35% slevou, tak máte vydělaných nějakých 1500 korun, což je skvělý. Skvělý. Takže super. Takže budeme pokračovat. Tenhle měsíc je ve znamení odličovačů a budu vám semka předávat rady, tipy a nezapomeňte na ten dárek. Kdybyste cokoliv potřebovali, určitě se na mě obraťte, určitě se ozvěte, ať se posouváme dál.